Matěj, díky moc, pojďte za námi a povězte nám, jak to děláte. Matěj Holan. Vítejte. Ještě jednou. Tak já jsem se zase pokoušel poslechnout, co to bylo za hudbu. Co jste si přivezl za hudbu? Tohle bylo z Osudu od Janáčka. Nejlepší česká opera, která se skoro vůbec nezná a nehraje. Bude mít premiéru 16. teďka v Brně, doporučuju. Skvělý. Protože jsem zapomněl říct, že Matěj je muzikolog a klarinetista, takže zase se na ní budeme dávat pozor, aby tak jako Petr Živý nám to tady nevzal, ten prostor. Ještě se chci zeptat, kdybyste se přestěhoval do Prahy, zmákl byste, nevím, třeba kdybyste se třeba řekl, za měsíc chci, aby taxikáři v Praze nekradli, dokázal byste to? Tak proč stěhovat za Prahou, když Praha se může přestěhovat do Brna za náma, ale... Tak to je šalamounská odpověď. Já myslím, že zrovna s taxikářema už je to v Praze dobrý, že tady jsou taxiky nejlevnější z republiky, co jsem měl možnost vyzkoušet. Vy jste tady měl žít trochu díl. 14.014, takový to číslo na ně, nevím, jestli to AAA nebo něco strašně levný. Tak jednou jeďte z letiště, pak si povíme. Jo. Dobrá, Matěj Holan. Takže asi začnu tím, jak jsem se k tomu, co teďka dělám, dostal. Bylo to asi v roce 2004, když v Brně byl pokus úspěšný vyvolat první velké české referendum obecní, a to referendum bylo o přesunu nádraží. Takovej ten brněnský projekt, co už trvá 100 let. Tento rok podle oficiálního magistrátního webu slavíme z té výročí příprav na odsun nádraží. Tak v roce 2004 byl pokus referendem tady tohle odsouvání ukončit. Ono to bylo úspěšně vyvoláno, ale potom to referendum nebylo závazné, proč nepřišlo dostatek lidí. Tehdejší radnice, kterou vedla ODS, za naše peníze tiskla letáky, ať tam lidi nechodí k tomu referendu, takže to byl takový hezká ukázka, jak tady ta demokracie velmi krásně funguje. A od té doby se nějak kolem takovýchto destruktivních záležitostí pohybuju. Byl jsem nějakou dobu ve Straně zelených v Brně, ale protože zrovna ta brněnská organizace byla strašně zkostnatělá a nic se tam moc nešlo dělat, tak jsem z toho v roce 2010 vystoupil a od zhruba jara roku 2010 se naplno věnuju občanským aktivitám. V tom roce 2010 to začalo tím, když brněnská radnice si vymyslela úplně báječnou věc, že v centru města zakáže muzikantům hrát. A protože mám kamarády mezi muzikantama, co tam hrajou, tak jsme se setkali v hospodě Poutník a vymysleli jsme, že tu vyhlášku městu zrušíme, že nás nebaví takhle hloupý předpisy respektovat. Vznikla krásná spontánní akce, kdy celá hlavní brněnská ulice Česká byla zabrána několika desítkami skupin muzikantů, kteří tam hráli, a to město bylo díky muzice úplně neprůchozí. Ta vyhláška vydržela měsíc, takže to byl takový první důkaz, že to jde. Následně hned na to navázali podzemní garáže pod Zelným trhem. Kdo jste někdy z nějakého nepochopitelného důvodu byl v Brně, tak možná víte, že je to poslední historické zachovalé náměstí v centru města, ale radnice se svými kamarády podnikateli vymyslela, že to náměstí, které je protkáno několikama úrovněma historických sklepů, že tam do toho dá podzemní garáže. A nám se to nelíbilo a zjistili jsme, že se to nelíbí nikomu z odborné veřejnosti, nikomu z laické veřejnosti, a navzdory tomu, že v Brně dlouhodobě panoval pocit, že když si radnice něco vymyslí, tak tomu nijak nejde zabránit. Bylo tam z historie několik příkladů, kdy se nepovedlo zabránit třeba zboření historických sklepů, na místo kterých vyrostl obchodní dům Velký Špalíček. Takže i když jsme lezli do tohohle prostředí, tak jsme doufali, že se nám to povede. Tam to netrvalo měsíc jako u vyhlášky o hraní, ale trvalo to půl roku, než se nám podařilo ten záměr zničit, a tím se v Brně, doufám, definitivně prolomilo to, že radnice nám něco diktuje a občani jsou to nucení
respektovat a jenom tomu tleskat, ale že normálně se občany můžou k věcem veřejným vyjadřovat a když zaberou, tak to můžou změnit. Plynule na to se dá navázat vlastně prvním, o čem tady chci doopravdy mluvit, a to je Žít Brno. Což možná, že tu pohnutou historii tady tohodle sloganu znáte, někdy v roce 2009 si naše nejlepší radnice vymyslela, že zcela nutně potřebuje city identity, identitu města, a že zcela nutně potřebuje, aby to vymysleli Slováci, tak za 600 tisíc korun zadala jakési pochybné slovenské PR firmě, aby vymyslela Brnu, co má dělat a co si má myslet Brno. A tahle slovenská firma vymyslela, že máme mít slogan Žít Brno. Protože to byli Slováci, kteří neumí česky, že jo, tak když se na to podívá lingvista, češtinář na to Žít Brno, tak je to sestavený to, ten slogan úplně nesmyslně. A taky podle toho s tím město zacházelo, radši o tom nikde nemluvilo, ani si nezaregistrovalo tu doménu Žít Brno, kterou si zaregistroval kamarád novinář na volné noze Michal Kašpárek. Navěšel na to nějaké hlouposti, jako když se fotila nějaká nahá ženská před Vaňkovkou v Brně a jak někde v Brně jsou opilci. No ale když měl za rok v roce 2011 zaplatit dalších 200 korun na další rok na registraci té, na udržení té domény, tak si řekl, že to není úplně, že by bylo dobré, kdyby se tam na té doméně něco rozjelo. Jednu noc nebo večer jsme se setkali v jiné brněnské hospodě na Božence v Králově Poli a sešlo se nás tam 11 lidí, kteří se znali nebo neznali přes Facebook, přes nějaký blogy. Spojovalo nás to, že jsme vtipně psali o Brně a rozhodli jsme se, že tam teda něco zkusíme rozjet. A ten rozjezd byl nečekaný, protože my fungujeme jako redakce zcela chaoticky a každý si píše kdykoliv, cokoliv chce, takže jsme byli domluveni, že to rozjíždíme v září, ale Standa Biller, kamarád, to nevydržel a už 1. srpna tam publikoval článek vymyšlený s ředitelkou kanceláře pro dohnání Prahy, Marií Zezulkovou. No, takže s ředitelkou kanceláře pro dohnání Prahy Marií Zezulkovou, kdy nechal původní otázky brněnského deníku, ale vymyslel si její odpovědi. Tím vlastně jako vytyčil první směřování toho našeho webu, kdy jsme byli mystifikační hodně, kdy jsme jménem magistrátu posílali falešné tiskové zprávy, oni hrozili, že zažalují web, ani ne nás, ale web rovnou, že zažalují. Ale po chvíli nám došlo, že je zbytečný se o nějakou mystifikaci v Brně snažit, protože když Brno vymýšlí, že zruší operu, nebo že zdraží pro matky jesle ze 600 korun na 8 tisíc měsíčně, takže tomu prostě konkurovat nejde, takže jsme se stali normální klasickou lokální satirou a jenom to tak nějak losujem celý. Tady ale vyzkoušeli jsme si na tom, že jak aj asi je to poznat, že ten komunikační mód, který jsme vymysleli, tak je docela účinný oproti stařelému, starému, zbytečnému aktivismu, kdy různí kverulanti jenom psali, jak je všechno špatně a tak, takže když se píše, jak je všechno dobře a jenom se tam prolinkujou ty věci, tak si to člověk jako líp dokáže uvědomit a myslím si, že to jednak pohlo s Brnem, tady tahle akce, jednak se to nějak rozšířilo do povědomí celé České republiky. Většina novinářů by byla ráda, kdyby mohla ze svých redakcí odejít a psát k nám, protože tam jedině může psát pravdu. Protože když politik neodpoví na nějakou otázku, tak my si tu jeho citaci vymyslíme. On by to stejně tak myslel, že jo? Tak to... No. A tady to Žít Brno nám pomohlo nějak aj bojovat s hazardem, což je věc, se kterou se v současné době potýkáme
nejdýl. Vzniklo to z toho, že když jsme chodili po městě, tak po Brně, tak ve středu města, ten normální příklad je herna, zastavárna, herna, bankrot, herna, radnice, herna. A když jsme se dívali, když jsme zjišťovali a pronikali do hlouby toho, proč to tak je, tak jsme zjistili, že ministerstvo financí vedené Miroslavem Kalouskem dlouhodobě ignoruje zákon o loteriích a povoluje nebezpečné automaty, na kterých je možné prohrát za noc jakýkoliv obnos, tak je povoluje úplně všude a v desítkách tisíc. Zjistili jsme, že v přepočtu na obyvatele máme nejvíc hazardu na světě a tedy i nejvíc gamblerů na světě a nějak s tím válčíme. To, aby jsme se dostali do mediálního povědomí, tak jsme udělali projekt mapyhazardu.cz, na kterých v první fázi jsme lidi vyzvali, ať mapují hazard ve svých obcích a dávají tam pozice heren a pozice škol, nemocnic a úřadu a podobně, vedle kterých to nesmí být, z čehož se zjistí, že třeba 80% ve velkém městě je povoleno vlastně nelegálně těch heren. Posléze jsme to rozšířili do toho, že jsme si vytáhli z ministerstva financí všechny pozice všech automatů v republice a nasypali jsme je tam hromadně do té mapy, takže teďka mapujeme hazard v celé České republice, ale ono to mapování nestačí, tak proto jsem se jako muzikolog byl donucen stát vlastně právníkem, přestože to nemám vystudovaný a spolu s dalšími ještě právníky píšeme ústavní stížnosti pro obce a v současné době doufáme, že během pár měsíců ústavní soud na základě ústavní stížnosti jedné z obcí vrátí obcím pravomoc, aby mohli hazard regulovat, protože oni dneska obce nemůžou. Takže pokud máte ve své obci dneska moc hazardu, tak se musíte zlobit jenom na ministerstvo financí, nikoliv na ty obce. Doufám, že se na to podaří zlomit a že dokážeme ten hazard regulovat na nějakou přijatelnou úroveň. Takže pokud vy, někdo z vás, jste na tom hodně závislí, tak radím, abyste tam naházeli všechny peníze teďka rychle, protože je možný, že třeba za půl roku už budete moct jenom si kupovat tady tyhle drahé konference. Místo toho, že o 2500 to máte na VLTčku asi za 5 sekund pryč, takže... Tak, no, ale to pořád asi ještě není všechno, co člověk může dělat, protože těch problémů v celé republice není jenom ten hazard. Jako protikorupční organizace, ekologický právní servis Transparency International, oživení a podobně jsme si uvědomili, že se u nás potýkáme s problémem, který se anglicky jmenuje state capture. My teďka vymýšlíme, jak přesně to přeložit, jestli odklon státu nebo uchvácení státu, zajetí státu, něco takového. Je to vystaveno na principu, že politici z advokáty, státními zástupci ovlády vlastně všechny pozice, kde můžou kontrolovat toky veřejných peněz, kdy mají ty strany tolik peněz na kampaní černých peněz, že vždycky vyhrají a vždycky to znova ovládnou. A na základě zkušeností ze zahraničí víme, že tady tomuhle jde čelit přijetím dobrých, transparentních a protikorupčních zákonů. Ty oblasti jsou třeba zákaz obchodování s anonymními akciemi, kontrola státních firem, zlepšení svobodného přístupu k informacím, transparentní legislativní proces, aby bylo poznat, kdo tam kdy vnáší jaké pozměňovací návrhy. A domníváme se, nebo jsme o tom přesvědčeni na základě zkušeností z jiných států, že pokud se nám to podaří prosadit a ten parlament přesvědčit, aby tyto zákony přijal, a to i tento parlament, tento špatný parlament, tak si myslíme, že ta demokracie kvalitativně může poskočit dál, protože ty neustále zvěsti, jak někdo někde něco tuneluje, ale policie to nemůže stíhat, protože na to chyběly zákony a protože je to vlastně legální, tak ty by měly ubývat. K tomu plánujeme snad velkou veřejnou kampaň, která by měla odstartovat někdy v lednu a na tohle zháníme lidi, co by nám s tím pomáhali, jak potom při šíření těch věcí, tak v odborných sekcích právníky, programátory, podobně. Budu rád, když mě potom nakontaktujete, můj mail není potřeba teďka říkat, to si když tak najdete, když na mě nezapomenete. A kromě toho bychom ještě rádi získali na tento projekt
i třeba na ten boj s hazardem nějaké finanční prostředky, protože jako neziskovky sice můžeme žádat o granty, ale z toho velkou kampaň nezafinancujeme. Takže pokud někdo z vás nebo z vašich bohatých kamarádů neví, co s penězma a zrovna je teda všechny nenahází do těch automatů, tak budeme rádi, když je nahází nám a my za to tady rozpoutáme peklo.